touhle cestou jsem se poprvé seznámila tím, že jsem listovala průvodcem. V zimě nebylo co dělat. Najednou jsem viděla úplně nádhernou fotku. Prostě jenom oříznutý okraj, jak tam jde vidět krásně, prostě nádherná linka středem stěny. A jenom ta linka prostě stačila na to, abych strašně chtěla se na to podívat. A jenom jsem si přečetla popisek Hláska. Vůbec myslím, že tam ani nebyla obtížnost, nic. A od té doby to tam tak zůstalo až do léta a pak jsme jednou byli tady vedle v Ádru. Zkoušeli jsme nějakou prstovku, hrozně jsme se v tom vycukali a ten večer kamarád říká, no tak kdy jindy než teď? Lásku, jsme rozlezení. tak jsme do toho nalezli. A bylo to strašně těžký. Fakt strašně těžký. První polovinu jsem strašně řvala a druhou polovinu už jsem nestíhala řvát. A přišlo mi to takové, jo, tak jsme vylezli krásnou cestu a teď jsem se s někým bavila a jako Hlásku. A já jsem z toho byla taková, asi jo, tak je to, ale bylo to hrozně hezký. Jakože. Takže uvidíme. Bylo by to fajn. Bylo by to moc fajn, kdyby to vyšlo. Ale zase je to taková úsporná cesta, že tam stačí 6 expresek. Jsem došla vlastně k tomu, že to byla 10. cesta, co jsem tady tahala na písku. A bylo to takové vlastně zlomové trošku, protože jsem sice strašně trpěla, ale pak jsem měla fakt pocit, že mě hrozně obejmula a byla taková jako radostná, že v Ádru je to takové víc, že se na ně koukneš a máš pocit, že tě vítají ty skály a pak do nich vlezeš a oni ti řeknou, jen počkej, já ti ještě dám. A tady jsem měla pocit, že se to všechno tyčí a říkají, jen počkej, já ti dám a pak do nich vlezeš a no tak když už seš tady, tak pojď nahoru. Já si nejsem jistá, jestli posledně jsem si nezapomněla i ponožky. A tentokrát ponožky mám, takže to jsou moje hadinky. Musím si vybrat, jestli ty víc roztrhané nebo ty méně roztrhané. Ale jinak je to dobrý. Tak jdem na to. Ještě rukavičky. Se budou hodit. Tak. To je nádhera. Takové vymydlené všechno. Tak já lezu. Tak to je nádhera. Takže od spoda začíná ta cesta takovou docela pěknou spárou. Je dobré si asi najít trochu nohy a hned v pár metrech nad zemí je první erárka. Tam občas se dá chytnout nějaká žába. Trošku jsem tam bojovala s tím, abych našla nějakou dobrou nohu a spíš, aby to bylo, jako není to těžké lezení, spíš, aby to bylo bezpečné, protože tady dole jsou kameny a asi by tady nebyl úplně příjemný dopad. Potom je tam kousek z páry, asi nějaká dvojžába tam byla. A potom takový hrotek, ten se dá docela dobře obhodit. Nebo se tam dají dát docela dost i bambulí. A asi jako je to dost pěkně zajistitelné, když člověk chce. Se většinou nechce. Víš, jak jsem říkala, že určitě něco zapomenu. Tak tady je krásný obraz. A pak ještě je kus spáry ke kruhu, takové širší, kde se dá krásně kolenem. Když si člověk jako dá pozor a dává ho tam dobře, tak krásně drží za to koleno a ani se nemusí bát. Takže to chce jenom trošku v klidu. Já potřebuji vždycky dýchat.
Jo, možná se bude řvát. Trošičku to solí, ale úplně malinko, takže spíš jenom to trošku se soustředit. Nějak cestou zapomněla, že mě bolí kotník. To je krása. Tuhle cestu dělali staří chlapi ze Skaláku, Olda Kopal a Karel Cerman. Dělali to v 56. A tak trochu to tady ukradli místňákům. Myslím, že museli být hodně naštvaní. Mě by to teda naštvalo takhle. A potom už se pořád leze, no. Ke druhému kruhu to je ještě, myslím, docela taková jedna z těch delších vzdáleností. Žaba. Že jsem netušila, že to lezení je taková dřina. Když se mi ta cesta líbí a když se dostanu do takového plynutí, tak si buď pískám, nebo zpívám, anebo se hrozně směju. Ale oni si všichni myslí, že se směju, když se dostanu do těžkého místa, ale já se směju, když se mi to jako fakt líbí. A většinou se mi to pravda líbí, když je to vyrovnané jako fyzicky a psychicky. Což tohle teda je víc fyzické než psychické. No jo, čuměním se nic nevyleze, říkali. Chytla trochu křeč do chodidla. A pak teda od toho druhého a třetího kruhu ten odles je takový, že se tam člověk musí nějak poladit a hrozně pomůže zvednout vysoko nohu. Jakmile člověk dokáže zvednout vysoko nohu a dát to koleno vysoko, tak si strašně ušetří spoustu sil a spoustu práce. Je zajímavé. Ty kolena prostě, jakože ono tady je, ale je to jako kdyby tady nebylo. Koleno. To jsou věci mezi kotníkem a krkem, které člověk prostě nepochopí. Mezi těma kruhama jsem asi nejvíc bojovala kolem toho třetího, čtvrtého kruhu. Tam ty odlezy občas, ten kruh je daný fakt dobře, že musíš dolézt až k němu a tam je dobré koleno. Když jsme to lezli poprvé, tak jsem se snažila to cvaknout jako z dálky, protože jsem se bála ještě hrozně moc. To moc nešlo, protože tam byla hrozná ta noha. Ale když se doleze až na tu úroveň, tak se tam dá krásně to koleno, hezky se na něj dá sednout a krásně se cvakne. A
Ona tady prostě stála. Já k ní opovážlivě přijdu a snažím se vyhrabat se navrch. A ona nejenom, že mě pustí, ale ještě řekne: vítej, kamarádko, jsi zase tady, prostě to je skvělý, že se vidíme. Úplně tě tak přivine do té svojí náruče. Ona to si úplně užíváme obě. A pak ti řekne: neboj, já vím, že to bolí, ale já ti pak nahoře pofoukám všechny bebíčka. Nemáš kodřený kotníky, to nevadí. Jen počkej, až spolu budeme na vrchu. Je tam 6 kruhů a krásné lezení, jsou dost blízko u sebe některé. Spíš bych řekla, že jsou tam docela demotivační, protože když to člověk chce lézt jako vážně od spodu na vrch, tak vidíš vždycky ten kruh a říká si: takže takové trošku na sebe ovládání. Jsi tady taková trošku zastrčená. No jo, neboj, teď budeš mít vlastní pořad. Budeš úplně krásně vidět. Jsi moc hezká linka. To zasloužíš, kamarádko. Tak, a tady je křesílko. Krásný. Že je taková na pomazlení, akorát když se mazlí moc, tak pak máš z toho rozedřený kotníky a... Ale to není, že by byla zlá, ona jenom prostě se chce hrozně mazlit. To je prostě skála. Cestu bych asi doporučila, já mám tendenci říct každému, ale že to není úplně dobrý. Já moc nemůžu doporučovat cesty, protože cesty, co se líbí mně, se líbí málo komu jinému a když někdo mě řekne, že je to krásná cesta, tak jsem většinou hrozně trpím. Ale asi bych ji doporučila někomu, kdo nemá problém s odlezem k tomu prvnímu, protože asi by se mi nechtělo tady skákat na kameny, to by bylo asi takové nepříjemné. A no, potom někomu, kdo je kamarád se svým kolenem. Hlavně teda s pravým mi přišlo. No a potom to chce asi mít dobré plíce. Cesta pro nekuřáky. Protože posledně tu druhou polovinu jsem fakt nemohla řvát, protože už prostě nebyl dech. To je skvělá cesta. Miluji tohle cestu. Sápeš a sápeš prostě. Sápeš. A ulezeš 2 centimetry. Look it. Miluju lakty. Než jsem začala líst, nikdy jsem si neuvědomovala, jak užitečná část těla to je. Vždycky jsem si říkala, loket. To je prostě jenom něco, do čeho
se praštíš do brňavky, akorát to tam zavází. Zrušila bych lokty. Ale teď prostě. Teď to je moje nejoblíbenější část těla. Loket a koleno. To musí být hrozný keci, že jo? Ale já to jinak neumím. No, vlastně nevím, jak bych to ohodnotila obtížnostně, protože posledně mi to přišlo strašně těžký. Jsem byla strašně unavená a nahoře jsem asi hodinu nebyla schopná se pohnout a nakonec to bylo jako fakt dobrý. Ale no tak, kotníčky bys mi tolik kousat nemusela. Už se jenom snažím vyhnout se všem těm místům, které bolí. To znamená ideálně kotníky, kolena, lopatky, ramena. No, vlastně se docela těžko hledá, co už nebolí. Jsem pořád čekala, kdy přijde ten složitý úsek, to těžké lezení. A ono vlastně pořád nepřicházelo. A pořád jsem se chystala a říkala jsem si, tak teď musím odpočívat a potom musím odpočívat a je to... Ale ona mě tak hezky objala a říká, tak to je dobrý, že seš tady znovu. To jsem ráda prostě. Vašku! Zruš! A zatím to vypadá, že nikdo. Taková krásná. Stylová. Jen musíš dávat pozor, aby ti nevypadaly papíry. 21.5. horezdar a 17.7. legální horezdar. No jo. Hláska je prostě... Mně přijde, že je trošku škoda, že je tak schovaná tady, že by potřebovala být pěkně na výsluní někde na kopci a se vší tou parádou a že by si úplně zasloužila, aby kolem mě všichni chodili a koukali se nahoru a říkali, wow, to je prostě cesta. Je fakt krásná. Ne?